15. února dorazila do města Tachov vzácná návštěva z partnerského města. Město navštívila jednotka německých hasičů v čele se starostou Ludvíkem Billerem. Dnes přijela návštěva z radnice z našeho partnerského města z Weyerhammeru, s kterým bylo uzavřeno partnerství v roce 2019. Nicméně samozřejmě pandemie koronaviru přerušila to partnerství a dnes se ho snažíme znovu obnovit. Zajímalo nás, co bylo předmětem této návštěvy. Předmětem dnešní návštěvy byla jednak exkurze po Tachově. Byli jsme se podívat na naší hasičské zbrojnici, a to jak u dobrovolných hasičů, tak také u profesionálních hasičů, protože pana starostu a zástupce radnice z Weyerhammeru doprovodili velitelé hasičských sborů právě z partnerského města Weyerhammeru. Předmětem návštěvy nebyla pouze exkurze požární zbrojnice, ale i řešení společných problémů. Následně jsme diskutovali na radnici o různých problémech, které máme společné, a velmi nás zajímal zejména projekt, který se ve Weyerhammeru velmi dobře rozvíjí, a to je spolupráce privátní sféry, biznisové firmy a obce. Vedení města Tachov by se v tomto rádo inspirovalo. My jsme využili příležitosti a oslovili i starostu partnerského města Ludvíka Billera. Naše partnerství s městem Tachov začalo v roce 2019. Koronavir toto přátelství bohužel přerušil. Dnes jsme se poprvé vrátili, abychom v tomto partnerství pokračovali. Především tu máme dnes hasiče, kteří si prohlédli zázemí hasičského záchranného sboru v Tachově. A to byl vlastně důvod, proč jsme dnes tady, abychom prohloubili naše přátelství. Taková spolupráce může být pro město Tachov velmi přínosná. Města se mohou nejenom inspirovat, ale zároveň sdílet své zkušenosti a vzájemně se mnohé naučit. Pro ZKTV Veronika Vyskočilová.